Nádherný třetí gól plzeňské Viktorie vsítil Jan Sýkora ve svém prvním zápase po návratu do Štruncových sadů před domácími diváky. Byla v tomhletom ohledu, Honzo, ještě nějaká nervozita, přestože jste tady už pár utkání odehrál? Tak nervozita vůbec. Spíš jsem se těšil. Když jsem věděl, že přijde tolik diváků, tak to byla o to větší motivace a krásně to vyšlo, že ten první zápas byl se Spartou, takže to bylo takhle vyjecované, navíc jsme vyhráli, dal jsem góla, takže nádhera, povedlo se to všechno. Trochu netradiční post, hrál jste na desítce pod Horotem, na křídlech Moskera Kopic, to bylo takhle poprvé. Kdy jste to věděli? Tak víceméně dneska jsme to věděli, ale já jsem s tím problém neměl, protože už dřív jsem to vlastně hrál. A jsem rád, že mi to tam spadlo. No. Co se týče té vaší gólové trefy, předcházelo tomu zakončení pravačkou. Vy jste možná zakončil příliš brzo? Kluci říkali jaký, ale já jsem víceméně šel do té záležitosti ze stoje a úplně jsem si nevěřil, že kdybych si to píchnul, že mě nedoběhne nikdo, tak jsem to zkusil vystřelit, protože se pravou nebojím střílet a šlo to těsně vedle, takže jsem se zastřeloval a pak už to tam padlo. Navíc každý střelec si umí počkat. Jak říkáte? Co ten rozhodující gól, ten třetí, bude vám připsaný jako vítězný? Kolik vás bude stát? Tak to netuším, něco už tam teď mám napsaného, ale budu se muset zeptat teď v kabině kluku, no, ale to je asi to nejmenší, co budu řešit, no.